Otče, máme oheň a dřevo pro zápalnou oběť. Ale kde je beránek? Bůh se postará, synu můj. Nerozumím tvým důvodům, pane, ale vím, že jsi Bůh, dárce života, a důvěřuji ti. Udělám, co ode mě žádáš, protože pro mě znamenáš víc než můj život. Co se děje, otče? My nebudeme mít beránka, můj synu. Ale říkal jsi, že se Bůh postará. A on to udělá, otče, jsem si jist. Ne. Netrap se, otče. Bůh se... Ty jsi beránek, Izáku. Ty jsi ta oběť, kterou Bůh žádá. Otče? Musím poslechnout. Nevím, proč to Bůh chce, ale poslechnu ho. Ano. Miluji tě, Izáku.